mastné a nažloutlé lupy, svědění a podráždění. Tohle je jenom několik z mnoha příznaků, se kterými se potýkají průměrně 3 lidé ze 100. Ahoj, já jsem Anet Zlobej a dnes se podíváme na seborejskou dermatitidu. Jde o velmi silné, chronické, autoimunitní onemocnění, které je sice neinfekční, ale zároveň umí velmi potrápit. Často se objevuje u miminek, postihuje o něco častěji muže než ženy a přijít může i ve vyšším věku. Tohle onemocnění způsobuje, že pokožka v podstatě neexfoliuje správným způsobem při odstraňování odumřených buněk z pokožky hlavy a nakonec se mezi těmito kožními buňkami vytvoří plísně. A v důsledku toho se skrz kožní buňky protlačí neobvykle velké množství kožního mazu. Vytváří se tak teplé, vlhké prostředí odumřelé tkáně, které je perfektní pro množení těchto plísní a infekce. A z tohohle koktejlu odumřelých kožních buněk a kožního mazu a plísní a infekce se nakonec vytvoří tyhle ty mastné, velké, nažloutlé lupy, kterým říkáme mastné lupy. Na rozdíl tedy od suchých lupů, tyhle mastné lupy nesněží. Takže pokud vaše lupy sněží, tak je to ta lepší varianta a správnou péčí se jich můžete celkem lehko zbavit. Bohužel mastné lupy neboli seborejská dermatitida je chronické onemocnění, to znamená, že se v průběhu času vrací. Přesná příčina není úplně jasná, ale mezi známé časté spouštiče seborejské dermatitidy určitě patří zvýšená hladina stresu a nerovnoměrná hladina hormonů, konzumace mastných tučných jídel, konzumace alkoholu, dráždivých jídel, chronická únava, deprese a další. Pokud na seboreu trpíte, tak stěžejní je správná volba vlasové kosmetiky. Důvodem totiž je, že řada kosmetických produktů mění přirozené pH kůže a tím pádem vzniká ideální prostředí pro množení těchto kvasinek. Volte proto jemnou a šetrnou kosmetiku, která je přímo určená na mastné lupy a citlivou pokožku hlavy. A určitě se vyhýbejte dráždivým látkám a silným parfumacím. V Lobej jsme pro tuhle problematiku vyvinuli speciální šampon šetrný k pokožce s přírodními složkami, který napomáhá přirozeně obnovit kůži, uklidňuje podráždění a zamezuje tvorbě šupinek. Pokud jste klikli na tohle video a dokoukali až sem, tak to znamená, že vás převážně zajímá, jak o pokožku se seboreou pečovat. Takže tady je 5 tipů, jak na to. Za prvé, při mytí vlasů nepoužívejte horkou vodu. Ta pokožku zbytečně vysušuje. Volte raději vlažnou. Za druhé, všechny produkty, které používáte, pečlivě oplachujte a dbejte na správné množství. Například zbytky hutného kondicionéru vlasy zbytečně mastí a zatěžují. Za třetí, při aplikaci šamponu masírujte pokožku hlavy jemnými krouživými pohyby. Díky tomu pomůžete odstranit odumřelé kožní buňky. Ale pozor, vyhýbejte se nehtům, opravdu jenom příšky prstů. Za čtvrté. Tenhle bod se lehce říká, ale hůř splňuje. Sama to znám, ale je potřeba si to připomínat. Neškrábejte se a nesahejte si zbytečně do vlasů. Na našich rukách a prstech je velké množství bakterií, které si zbytečně zanášíme do vlasové pokožky a tím celkový stav jenom zhoršujeme. A za páté, používejte vlasový masážní kartáč na exfoliaci vaší vlasové pokožky. Jak ho správně používat, najdete v následujícím videu. Jak už jsem říkala na začátku, sebora je chronické onemocnění, to znamená, že se bude vracet. Je ale několik věcí, které můžeme dělat proto, abychom návrat sebory oddálili. V první řadě jde o zdravý životní styl. Vyvážená strava, správná hygiena, dostatek pohybu. Tohle všechno jsou preventivní opatření k většině civilizačních chorob. Další bod asi nikoho nepřekvapí, ale je to dostatek spánku. Zkuste spánek ve vašem životě prioritizovat. Nedostatek spánku vede ke stresu, zvýšená hladina stresu vede k tělesným projevům, u někoho to je ekzém, u někoho to je akné a u někoho je to právě seborejská dermatitida. Trpíte na seboreu a máte nějaké otázky? Pokud ano, tak nám je určitě napište do komentářů, my na ně všechny odpovíme a hlavně se budeme těšit příště u dalšího videa. S láskou, vaše Lobej!